bude zemene. Tady ten rozdíl nějakých 27 vteřin. První dva kluci se tam opravdu podali. To je tedy, přátelé, nadcházející 5x4250 metrů XCO závodění tedy toho olympijského cross-country, protože jak už tady několikrát zaznělo, ve včerejším no minimálně cross country je od roku 1996. Ještě hypová, pojďme společně podpořit v těch posledních metrech do cíle. Oskar se ještě dokázal vrátit do té bitvy a už pravý mor jede za útočí a vítěze se stává Lukáš Elfner. 202 pro tým Jaroslav Kulhavý Cycling Team v čase 1:13:05. Bráníme se velice hluboce. Ale tady si také zaslouží velký aplaus poškodému, jako je spací tým Rácička. A je to reprezentovací tým Oskar Marek. Oskar Marek, reprezentací v pozice, trošku mě zvát, to je ze týmových parťáků, kterého tam Lukáš předjížděl okolo. To je to vypadalo, že se Oskar vrátil, nevím, kde, ale komu máš předjížděl. Je to týmový kolegu Oskara Marka, nakonec ten rozdíl mezi vítězným Lukášem Elfnerem a druhým Oskarem Markem je 25 sekund. Víte, děla dámy a pánové, budeme vidět, že tu bitvu přijíždí na stadion jako první a dnes expresuje zhruba s 5 sekundovou ztrátou. Dámy a pánové, jdeme do cíle a vypadá to, že třetí pozici vybojoval Honza Sáska. Sáska, 204. Hezky, Honzo! Tak to máme se na stupních vítězů se podvečer. Uvidíme s Lukášem Elfnerem na jedničce na velice s Oskarem. Dámy a pánové, máme odstartován elitní ženský závod. 24 bojový, co vydává na pětikolovou bitvu. Za 2 minuty startují juniorky. Za další 2 minuty startují panečky, ale v tímto chvíli my už sledujeme, jak opouštějí staré veliký ženy a domácí tenhle sásková dáma. Pane včerejí Kačávěcka, česká šampionka je na druhé pozici, Karla Štěpánová jako třetí, Jana Čičinkrva čtvrtá, Janka Kesečtevková na páté pozici a Nadia Hejno z Rakouska je aktuálně jako šestá. Na veliký ženy opouštějí stadion. Vy už můžete sledovat juniorky a zhruba za 1 minutu také start karetek. To jsou závodnice ve věku 15-16 let. Kadetky jdou. A to tady, to lidní žena v juniorkách se na trojí vrává také 30 karetek a je to rovněž velká řežba. Se. Aktuálně 41. ženu světového žebříčku, která závodí pod americkou vlajkou Liu Davidson dnes ve startovním poli. My jít nebudeme. Tady už máme karetky, které opouštějí stadion a tam byla obrovská bitva, dámy a pánové, mezi dvojkou a jedničkou. A ne ta Novotná, Simona Spěšná, tam je opravdu opřené o sobě loktama. Simona Spěšná se tam levou stopou podkoušela dostat před Aretu Novotnou, dokonce se tam opřeli o sebe loktama, takže málem obě dvě šlicemi nakonec to ustály, ale nevidět, jak moc jsou tyhle ty mladý karetky zvítězit, že už v podstatě někde... Jste tady s námi samozřejmě stále. To si Kučábecko vidíte na jim Hartlivu Carandale FSC Carbon 1 s tou unikátní hlicí Lefty Oko. No, no, jestli se hodně spekulovalo o tom, že Jitka Škarlicová tím, že jezdí na Hartlivu. Prvou kolej za 36:28.
juniorky. Na čele došlo ke změně a Simona Stešná nakonec přijíždí jako první. Tak to je neuvěřitelné, protože v posledním kilometru došlo ke změně a Simona Stešná bere první pozici a o nějakých 15 sekund, konkrétně o 11,5 sekundy, poráží Anetu Novotnou. A teď mě tady bude zajíčit slovy, dámy a pánové, jdeme do cíle, toto je vítězka závodu juniorek z Nového Zélandu. Vítězí, jo, jo, Samara Maxwell. Here we go, as a first junior. Pojď, 8 pár metrů, vítáme tě, cíle. Pěkně, Majdo. Magdalena Mišeňová pro Avesta Cycling tým, který je s tou stránkou za sebou a táhne. Tady pojďme do finálové rovinky po těch finálních skonech. Nám najíždí aktuálně dvě dámy. Vypadá to, že to bude jedna jediná dáma osamocená v mexickém národním dresu, vítězka čtvrtého závodu českého páru z Mexika, Daniela Capuzalo Chávez Pell! Congratulations, Daniela! 1 hour 23 minutes 5 seconds. This is the time of the fastest woman on the track. Tady už máme druhé místo, Jitka Čávelická, Cap System, Captech Cycling Team. Jitka Čávelická nakonec na druhé příčce se ztrátou 16 vteřin, takže vypadá to, že se ještě podařila máknout, pokusila máknout v těch závěrečných metrech trati. A tady už přijíždí také třetí a zároveň vítězka kategorie do 23 let, Jana Čečinkarová. Čičino, pojď, s úspěchem na těch vypadá to, že s výsledkem v rámci toho, jak byly karty rozdány, je Jana spokojená. Zároveň samozřejmě připomenu, že máme to rozšířené podium pro pět nejlepších bajkerek dnešního dne a zároveň máme tady ještě čtvrtou a pátou míst pozici otevřenou a také druhé a třetí místo v kategorii do 23 let. Tady už máme ale čtvrtou nejlepší ženu dnešního dne, Slovensko a Janka Kempfenštejnová. Krásná práce této slovenské nejrychlejší bajkerky, která dojíždí do cíle za závodu. Tereska! Pěkně, kromě toho zvlášť.
Na tom máme zemlý tůl, který je a 900 metrů na tý cíle, a to znamená, že za chvíli čas mezi nejrychlejším aktuální je průběžně Honzou Vlastem. Ale jak to vzpomíná, tak samozřejmě můžete říct strategie od Horce Škrtasa, který se nejdříve rozjede. Absolutního pořadí, takže skvělá jízda také v podání mladíků. Aktuálně s Antiporem ze Spojených států amerických a Horice Vášek. Který zajel skvělý závod při předešlém podniku českého poháru v Peci pod Sněžkou. V Novém Městě na Moravě to byl ten dvojitý defekt a velká smůla právě v podání Davida Zadáka, tak dnes to tím nevypadá, kdyby se Davida Zadák úplně zlepšil. Nové Městě na Moravě Kuč, Jakub Šulc, 45. pravděpodobně posledním, který projede prostorem startu a cíle. Amerického národního týmu a už to vypadá, že i kdyby musel kolo nést na ramenou, tak ho nikdo nezesadí z toho prvního místa. Dámy a pánové, vítěz čtvrtého závodu českého poháru ze Spojených států amerických, Keegan Swenson! Ladies and gentlemen, this is the fastest guy of the Elite Man category, Mr. Keegan Swenson, USA Utah represent team USA Cycling. Takže prvního muže amerického Keegana Swensona už máme v cíli. Čas vítěze po 7 okruzích je tedy 1 hodina 35 minut a 42 vteřin. Zhruba minutu a 13 vteřin to byl rozdíl mezi prvním a druhým závodníkem kilometr před cílem. Dá se tedy očekávat, že už za pár chvil se na tom schodišti, které přivede závodníky do závěrečných zatáček trati, objeví také červeno-černý dres stáje Mitas Mercedes-Benz Praha Trek, který je reprezentuje úřadující, respektive loňský vítěz českého poháru v cross country Jan Škarnicl, a pokud to takto dojede, tak Honza Škarnicl půjde do čela českého poháru. Ta červená helma a jeho trek už se tady objevují, poslední pravotočivá 90 stupňová zatáčka a v cíli máme test stříbrného muže, kterým je Jan Škarnicl. Krásná práce, Honza Škarnicl, vítáme tě v cíli, Honzo. Jedničku, dvojku tedy známe. No a netrpělivě očekáváme, kdo nám doplní tady ty dva nejrychlejší elitáky na stupních vítězů. No a už se tady objevuje, je to ten fialovo-černý dres, ta je Superior XC Team a Honza Vaslo, který v úvodních metrech trati byl jediný, který držel tempo s Keeganem. Třetí místo a určitě velká radost, Jan Vaslo! No a Honza Vaslo se ani neraduje, vypadá, že toho má dneska tak akorát. Každopádně finanční prémie za třetí místo a důležité body nejenom do českého poháru. A ten žluto-černý dres, ta je Express.cz, tu Fokin Kolín, přijíždí právě teď prize money a body za čtvrté místo získává Tomáš Paprska. Potlesk pro Tomáše. A tady to dámy a pánové vypadá na dojezd na pátém místě absolutního pořadí, ale také na prvním místě kategorie do 23 let. Je to tak, stejná stále Express.cz, tu Fokin Kolín a Matej Ulík. Na třetí místě závodníce Fokin Express.cz, Fokin Kolín, Karolina Bedrníková. Tým
Přichází se svým vítězným stromem a už přichází také gratulanti, ředitel závodu Ludvík Sáska, také prezident Českého svazu cyklistiky Petr Marek a pan starosta Petr Sachy, pan Petr Lampa. Držíme vás. Dámy a pánové, tři nejvyšší karetky dnešní hodné, třetí Karolína Petrníková, druhá Aneta Novotná a vítězná Simona Spišná. Děkujeme dámy a my se přesuneme do kategorie kadetů. Zde pro Epic Sport Cycling Team třetí místo měl Jakub Semene. Potlesk pro Kubu, místo druhé, Agastra Cycling Team a Filip Jech. Nejrychlejší v této kategorii, tedy v kategorii kadetů, s časem 45 minut a 3 vteřiny z týmu ČES cyklový tábor Matyáš Tyla. Všem kadetům, kadeťákům Krutováda. Mezi juniorkami druhé místo do týmu Arastra Cycling, konkrétně druhá Magdalena Mišuňová. A dnešní první místo kupuje na Nový Zéland. First place from New Zealand, Samara Maxwell. Tady už je to i za prize money. A já poprosím ještě jeden aplaus pro tři nejrychlejší juniorky. Třetí Adéla Hulbová, druhá Magdalena Mišuňová a vítězka Samara Maxwell. Dámy, děkujeme. Ladies, thank you a lot. No a my se nyní přesuneme do kategorie juniorů. Třetí místo s týmem Česká spořitelna Specialized Junior MTB tým Jan Sáska. Já
Přesně, já jsem ničím nej, hele, to je hrozný. Mercedes-Benz Praha Trek, Jan Štěrnefil!
který udělal první. Dámy a pánové, atmosféry chrší závodní ze Spojených států amerických. Hey, please, fastest, from the Western Cycling Team, Ethan Swenson! Tak vlastně tak to prská i Matěj, přiváděli úžasný.